Dobrý den všem, já se jmenuji Hana Santarius a dneska bych vám chtěla ráda představit mojeho hosta. Jmenuje se Pavlína Ašer. Ahoj Paj, já tě tady vítám. Ahoj. Tak, já jsem se tě chtěla zeptat, co ty vlastně děláš? Já šiju dětské oblečení a zaměřuju se taky na dámskou a pánskou modu. Mám svoji značku, která se jmenuje Mešpí Original. Tak a vlastně šijeme to všechno ručně, zakládám si hodně na originalitě a dělám to tak jako po domácky ráda. Takže to už vlastně z toho názvu Be Original, že chceš, ať je každý kousek originální. Jak tě to vůbec napadlo? Já sice ten příběh znám, ale mně se strašně vůbec líbí, jak ses k tomu dostala, že to takové bylo nevinné a nakonec se z toho vyklubala tvoje vlastní značka. Tak prosím řekni tady divákům, jak ses k tomu dostala, jak tě to napadlo. Tyjo, jak mě to napadlo? No, já jsem chtěla mít svoji značku už jak by bylo 16. To jsem byla na dovolené v Americe u tety a tak nějak prostě jsem přišla k tomu, že bych chtěla mít něco svého. No ale jak roky plynuly, tak prostě se na to nějak zapomnělo. A když jsem otěhotněla, tak jsem si nějak sháněla výbavičku pro miminko, pro moji Viktorku. A říkala jsem si, že bych chtěla udělat nějakou dečku prostě do kočárku, pro ní nějakou jinou, kterou nikdo nemá. No a vzpomněla jsem si, že mě moje babička naučila plést, když jsem byla menší. Takže jsi řekla, jo, vlastně já umím plést, tak já si to už trikuju sama. Jo, ale vlastně já jsem to zapomněla, to pletení. Já jsem to prostě po čase zapomněla, takže jsem prostě šla za babičkou a zeptala jsem se, jestli by mi s tím nepomohla. No a ona byla jako ráda, pomáhala mi s tím všechno, udělali jsme si nějaký vzorek. No a vlastně vznikla první dečka, takhle tak s mojí babičkou takže doma. Mám to všechno dokumentované na Instagramu. Takže babička tě naučila šít. Plést, šít, no my, kteří nejsme z oboru, se moc nevyznáme, jako jaký je vlastně rozdíl v tom. Jo. A maminka taky, nebo jenom babička? Maminka mi s tím pomáhá, vlastně pomáhají mi s tím všichni z mojí rodiny. A co se týče hlídání Viktorky, prostě šití, pletení, tak jsou do toho prostě nějakým stylem zapojení úplně všichni. Takže jako celá familie je zapojená do projektu tvého? Jo, celá rodina, no. Celá. A myslíš si, že to, že máš Viktorku, tak ti pomohlo v tvojí práci, protože jsem si všimla, že ty máš třeba speciální šaty, které se dají na nějaký zip a je to pro ženy snadnější přikojení, praktičtější. Myslíš si, že ti to pomohlo, že máš tu Viktorku, anebo by ti to napadlo, i kdybys tu Viktorku neměla? Já si myslím, že kdybych neměla Viktorku, tak by ta značka vůbec ani nebyla. Protože vlastně tím, že jsem otěhotněla, tím, že jsem čekala zrovna jí, tak mi ukázala nějaký směr, který mu se v životě dát. No. A ty vlastně se specializuješ na pletení teda pro dámy čistě, pro malé prcky, ale sem tam i tam zabruslíš do toho mužského oddělení a něco uděláš pro ty chlapy, že? No, z začátku to vlastně bylo jenom pletení. Z začátku to byly dečky, pak čepičky vlastně, to první čepičku jsem poslala na Instagram a tím začaly chodit první objednávky. Takže to začalo všechno tou čepičkou na tom Instagramu. Přesně tak. To jsme byli s Viktorkou v nemocnici po narození několik týdnů a vlastně jsem potřebovala zaměstnat nějak svoji hlavu. Tak jsem napsala Ráďovi, manželovi, ať mi donese vlastně pletací příze, jehlice. No a vlastně v mezičase, co Viktorka spinkala, tak jsem začala plést, abych se nějakým stylem prostě zaměstnala, odreagovala. No a vlastně první čepička vznikla tak, že jsem ji upletla ve fakultní nemocnici v Ostravě a vyfotila jsem ji na nemocničním lůžku, kterou jsem potom postla na Instagram a vlastně potom začaly chodit ty první objednávky. No. Tak vlastně to začalo tak, jak jsem řekla, úplně krásně, nevinně, tak to se mi právě moc líbí. Chtěla jsem se zeptat, a vlastně ty ses nedávno vdala, jste sice spolu už delší dobu, ale teď se provdala a někdy ti i Ráďa dělá modela. Musíš ho k tomu přemlouvat, anebo jde do toho dobrovolně a nafotí s tebou něco jako reklamu? No jako ze začátku té mojí značky jsem moc nechtělo, byl hodně proti.
ale to i já jsem se taky styděla, že jo, jak to lidi vezmou, co na to poví, když mě tam na tom obrázku uvidí, ale vlastně já jsem si řekla, že to je moje práce, tak jak se někdo živí třeba číšničinou nebo něčím jiným, tak moje práce je prostě ty produkty vyrábět, fotit je, nějakým stylem nastylovat. No a tak nějak jsme si na to zvykli, všichni. Takže i Viktorka, i Ráďa a co rodina už je zvyklá na točení, focení. Jako z začátku musím říct, že se Ráďa za mě i styděla dokonce. Že jsi říkal, jo, odlož ten foťák, jo? No. Ale teďko mě v tom hodně podporuje, jako je hodně velkou oporou, tak sama moje celá rodina. A já jsem si chtěla zeptat, ty to prezentuješ všechno na tom Instagramu, což je vlastně tvoje práce. A bylo to těžké ze začátku natáčet ty storíčka, protože vím, že já tě sleduju a dívám se na ty storíčka a ty vždycky to začínáš: ahoj holky, hele, tady mám nové šaty a takhle. Bylo to těžké, bojoval jsi s tou trémou, anebo to bylo přirozené pro tebe? Víš co, s tím bojuju doteď, jako. Místo každé storíčko, prostě, které točím, tak si říkám, že musí být nějakým stylem zajímavé, nějakým stylem originální, tak aby to ty lidi nenudilo. Vždycky se snažím prostě to udělat nějak jinak, ale člověk se pořád musí zdokonalovat, že jo. Tak o tom to je, aby člověk byl pořád lepší a lepší. A to mě vede k mé další otázce. Já jsem si všimla, že když balíš ty balíčky a následně je posíláš zákaznícím, ty tam vždycky dáš třeba zlízátka, které jsou ručně vyráběné, nebo teď si byla nedávno na dovolené na Kubě a taky si dovezla mušličky, takže teď tam navezl se mušličky do těch balíčků. Je to pro tebe osobní, že když tobě přijde ten balíček a někdo ti tam dá něco ještě osobního, že ti to udělá větší radost, nebo proč vlastně? Jako jo, popravdě já bych chtěla tu značku, ať už budeme růst jakkoliv, prostě to držet pořád v takovém tom osobním kontaktu s tím zákazníkem. Já totiž osobně jsem nikdy takový balíček nedostala, že by mi tam někdo prostě strčil ještě něco navíc, na čem by se snažil, jako aby to vypadalo, aby měl z toho ten druhý ještě radost. A prostě když jsme byli na té Kubě, tak jsem si říkala, co těm holkám prostě přivést, aspoň nějaký kousíček prostě něčeho, tak si říká, pojď, rádi budeme sbírat mušličky. Takže tak k tomu došlo, že dáváš do balíčku mušličky. Jo, já bych chtěla prostě, aby to bylo takové osobní hodně. A ty si hodně zakládáš na tom, že to je vyrobené v Česku, vždycky tam dáváš ty hashtagy takzvané k těm fotografiím. Myslíš si, že je to pro tebe jediná ta cesta? Držet to v takhle malém, anebo jako víš, nepřemýšlela jsi nikdy, že bys to dala do nějaké velkovýroby, co je teď módní, dobře budu to šít ve velkém, anebo si fakt zakládáš a chceš se držet striktně toho, aby to bylo vyrobené v tom Česku, ať to dělají ty české ručičky a není to žádná velkovýroba? No, určitě bych se chtěla nějakým stylem posunout výš, ale pořád bych si chtěla zakládat na tom, aby to prostě šili lidé v Česku. Aby, i kdybych měla těch švadlen třeba víc. Jo, a teď momentálně to šiješ ty sama, že ti skáču do řeči? No, šiju to já a mám k tomu ještě 2 švadlenky, které mi vypomáhají. Plus celá rodina. A plus celá rodina, mamka, která šije, babičky pletou, takže to je prostě celá familie. No, chtěla jsem se tě zeptat, blíží se léto, připravuješ speciálně něco na léto? Jo, připravuju, ale to bych si ještě nechala pro sebe. Zrovna zítra jedeme fotit nějaké nové věci do Krakova s Ráďou, tak... Takže to bude překvapení pro všechny. Dobře, tak já tě nebudu tím trápit. A co děláš ve volném čase, Ráda? Protože vlastně ta práce asi bere hodně tvého času i z toho volného času. Neustále musíš odpovídat na otázky na Instagramu a přece jen všichni jsme připojení téměř 24 hodin denně, takže to je náročné. Tak čím jako vypínáš jako se? Ty jo, ve volném čase. No, já toho volného času moc nemám, abych pravdu řekla, ale jako když fakt nepracuju, tak jsem se svojí dcerkou, s Viktorkou, anebo trávím čas s rodinou. To jako mám ráda cestování, takže vždycky s Ráďou prostě se někam seberem a jedem, a nebo si ráda čtu. Já zbožňuju knížka, teďkom na Kubě jsem si dokonce přečetla 2, chápeš to? 2, takže jako jo, ráda čtu, ale nemám na to čas moc. Tak na té Kubě jste byli vlastně s Ráďou jako dovolená, odpočínáme si. No víš co, no to byla jako svatební cesta. Jako to byla svatební cesta?
Takže to bylo opoždění ještě, takže tady se ukazuje, že ty opravdu nemáš čas, protože ta svatební cesta byla o rok později. No, jako o půl roku. Tak no, to vcela mění situaci, to půl roku, no. Takže vlastně to jste měli svatební cestu. Teďka vlastně včera jsme měli Valentín, tím, že byl Valentín, zvýšilo se ti nějak jako počet objednávek tím, že... Ne, víceméně já ten Valentín jako ani nějak neřeším, neslavím, takže jsem to nějak nepropagovala, nepotřebovala jsem. Takže nebylo více objednávek ze stran zákazníků? Víš co, my máme těch objednávek docela dost, jako pořád, takže... Takže vlastně ani nesleduješ, že je nějaký svátek, nesvátek? Ne. Před Vánoce má teda hodně velký nával. Ale jinak ne, v průběhu roku to je víceméně jakoby pořád stejné, akorát se to prostě zvyšuje tím, jak mě začínají lidi vnímat a tím jako do podvědomí víceméně. Tím, že všechno propaguješ na tom Instagramu a teď se řeší strašně kvalita těch fotek, používáš nějaké různé aplikace, hraješ si s tou fotkou, než to dáš na ten Instagram, protože přece jen to je tvoje reklama na tom Instagramu, takže jak to bude vypadat, to tvoje oblečení na Instagramu, tak to prezentuješ tomu světu. Řešíš to hodně, anebo vůbec? Řeším to hodně, já jsem docela jakoby takový puntičkář na takové věci, takže já, když fotka vždycky musí být podle mě, takže když něco fotíme, tak Ráďa chudák to jako vždycky odskáče, že fotíme jednu fotku třeba, já nevím, 15 minut, 20, ale já mám ráda, když jsou fakt věci tak, jak chci, aby byly, takže používáš ty aplikace, hraješ si s tím? Jako moc je neupravuju, spíš jenom jakoby světlo. Musí tam vždycky zůstat ta pravá barva těch šatů nebo toho oblečení, takže s barvama jako si tak moc nehraju, spíš třeba jako jenom to světlo a ten kontrast. No. Dobře. Tak já ti chci moc poděkovat, že jsi tady dneska za mnou přišla, že jsi se mnou popovídala, řekla si o svojí značce všechno, co šlo snad, doufám. No i když bychom kecali asi ještě dál, ale čas kvapí, takže já ti chci moc poděkovat, že jsi tady přišla. A mám pro tebe takové malé překvapení. Já mám pro tebe taky něco. Tak kdo první? Tak asi první, ježiš, děkuju. Takže vidíte, tady je přímo od Pai značka M až B Original. Tak já jsem zvědavá, já jsem to totiž neviděla, že to není nahrané, já opravdu to uvidím poprvé. Ale mimochodem, chci ještě upozornit, Pája tak krásně cáká na všechny ty svoje dárečky, co se mi strašně líbí. Ježiš, musím zavřít oči, tam bude. Dívejte, to je strašně krásné, Ježišmarja, to vlastně nevidíte, že to tam je. Já mám čapku. To neslyším moc. Děkuju. To je knížka. Já se s tebe zblázním. Co to je? Ježíš! To jsem já? To jsi ty. Děkuju. Takže milí diváci, my jsme si tady tak krásně přidali dárečky. Já jsem dostala od Pai tuhle krásnou čepičku, kterou si můžete objednat u ní na profilu. A je to M až B Original. Tak a tohle bude kapka poslední.